Now we are in 10th chapter. As we all have discussed, Bhagavad Gita being 18th chapter is divided into 3 sections. From chapter 1 to 6, then second one 7 to 12, and third one is 13 to 18. When it is divided into 3, the first 6 chapters was discussed as Tatpada Vichara, means analyzing the individuality. That means the mean, the individuality to be understood, which was the essence of from first chapter to 6th chapter. Now, from 7th to 12th comes called Tatpada Vichara, means analyzing the totality, analyzing the God. Here, this 10th chapter happens to be the central theme as it comes in the middle of the middle. And interestingly, this 10th chapter name is called Vibhuti Yoga. So Vibhuti Yoga means called glorification. So the chapter is named as glorification. Now question may arise, how to look at this? As all of you know, that God is considered as creator. So in fact in Christianity or in Islam or any other religion, that they highlight God as creator. Now, when God is creator, now question comes to me that what sort of creator is he or is she? Because when I see this table is created, now this table must have a creator. Now this mic is created, this mic must have a creator. Now in front of my eyes, whatever I see is created and it must have a creator. Now there is interesting point. When I see this table, now the creator of the table is not available. So also the mic, creator of the mic is not available here. Now what should I do? I have to imagine the creator of the table, creator of the mic, creator of everybody. Now God is the creator, everybody accepts, every religion accepts. Now what is creator? Or who is creator? That becomes an imagination. So all the religion highlights the concept of imaginary God. That's why you can see the conflict and confusion. It's like to create this table you need ordinary mind.
To create this mind, you need ordinary mind. To create this extraordinary universe, you need what? Extraordinary mind. Takže to je stvořit mikrofon co obyčejný, takže na to představit si stvoření to stačí obyčejná mysl, ale univerzum je neobyčejný, takže je potřeba k ní představit neobyčejná mysl. So that's why the God has to be presented in an extraordinary way. A proto i ten Bůh musí být prezentován nějaký zvláštní způsobem. So all the miracles, all unimaginary things has to be added to prove that God has created such a great creation. A aby si dokázalo, že Bůh stvořil takovýhle nádherný stvoření, tak proto se do toho příběhu přidávají všechny ty zázraky. Now, this is the religious confusion. This is also spiritual confusion. To je náboženský, ale i duchovní zmatek. Because every spiritual person wants to see God. Takže každý duchovní člověk by chtěl vidět. And we have examples. If you look at Hinduism, especially, Mira, one lady, saw Krishna. A máme příběhy, jako například v hinduismu, protože víme, že Míra třeba viděla Kršnu. Or you can say we have in Tyagaraja saw Lord Rama. We have different examples in different regions. V jiném zase regionu viděli Rámu. Yes, one saint saw the Rama. But now question arises. If I see God, I will be liberated. A teďka vzniká otázka, jestli když uvidí Boha, tak budu osvobozen. So when Christianity says that to see the God you have to go to heaven. Křesťané řeknou, když uvidíš Boha, tak jdeš do nebe. Now here is being highlighted. You have to see your imaginary God. Takže se zdůrazňuje, že musíte vidět toho Boha, kterýho si představujete. And that's why God is being painted differently. A proto se různě kreslí, maluje, zobrazuje. So if you are, let us say, Westerner, you will paint God with white form. If we are Indian, with this color. Somebody will put black, somebody will put blue, and different heads, different legs, different hands. Podle toho, jaký máte náboženství, tak budete dělat různý barevnýho, bílýho, oranžovýho, černýho, modrýho, budete dělat různý nohy, různý ruce. So in short, there is only confusion with reference to God. A tak vzniká tak obrovský zmatek myslené na Boha. So when there is confusion with reference to God, now definitely I cannot relate with God properly. A když je zmatení, tak se k tomu Bohu nemůžu vztahovat správně. And always I relate with my imaginary God. Vztahuji se k tomu svýmu Bohu, který si představuji. That's why you can see whoever is able to add more imagination, you are happy. A proto vidíte, že kdokoliv má hodnější představivost, tak je šťastný. And this was the topic in the 7th chapter we discussed. A tomu se věnoval 7. směr. And while discussing in the 7th chapter, we have to see little differently. A teď se na to musíme podívat trochu jinak, než v tom 7. směru. So when I see this table as a creation, as an object, I have to not only visualize Creator, also I have to visualize how did the Creator create. A když teď vidím textu jako nějaký objekt stvoření, tak si musím vizualizovat toho, kdo ho stvořil a taky ten proces, jak ten byl vytvořen. So that means God is not only the Creator, but God, where did He get the material? To není jenom stvořitel, ale opravdu je to vytvořil i tu hmotu. For the example of this table to create, we need plastic. Jo. Ten stůl je z plastiku. So without plastic, there cannot be table. Aniž by byl plastik, tak by nevznikl stůl. Let us say somebody created this table, but out of what? Out of plastic. A někdo ten stůl udělal, ale z čeho udělal? Z plastiku. Now, we have to see the God created this universe. A musíme nahlédnout na to, že stvořil toho univerzum. Out of what? A teďka je otázka z čeho. Where from He get the material? Odkud dostal materiál. Which we have seen in details in 7th chapter. A tohle jsme viděli detailně v 7. směru. That God created this universe out of oneself. That means God is also material cause. Takže tím materiálem byl Bůh sám, takže Bůh je i materiální příčina. To bylo v 7. směru.
And the example was given Yatha Urnanavi, example of the spider. A byl tam, dávali si příklad babouka. How the spider creates the web from one's own self. So also God creates this universe from one's own self. Tak jako babouka pavučinu, tak to vlákno dostane ze sebe, tak stejně tak udělal vesmír. And later on we extended this example about the dream world. A pak se dá rozšířit tahleta představa na nějaký snový svět. Like how in our dream we create different objects. Jak ve snu tvoříme různý objekty. So the dream jungle, dream tiger, dream me running or dream water, all are nothing but me. Takže snový tygr, snová voda, snový strop, snový cokoliv, to jsem jenom já pořád. And I cannot be separated from this dream world. A nemůžu být oddělen od toho světa, svého snového světa. So that means if we understand that God is both efficient cause, also material cause, then there will be no problem. A proto ten problém přestane být, když pochopíme, že Bůh je jak materiální, tak ta efektivní příčina. So that's why we started with a common person, a devotee, starts with Eka Rupa Ishvara. Ishvara is in one form. A proto ten oddaný vždycky začíná s tím, že si vizualizuje jednu stvorenou. That's why all the religious people highlight one God. A proto všichni ty náboženský lidi zdůrazňují jednoho. But why they say Eka Rupa or one God? Because they highlight God is only efficient cause. A proč říkají Eka Rupa jako jedné podoby Bůh? Protože oni zdůrazňují, že Bůh je jen ta efektivní příčina. Whereas when you look at God is also material cause. Now, can you say that one God? Ale když zjistíte, nebo když na to namíříte, takže Bůh je materiální příčina, tak můžete říct, že je jenom jeden. So that's why the transformation has to happen from one God to Eka Rupa to Aneka Rupa. One God to many gods. Proto musí dojít transformace z toho Eka Rupa, Boha jedné podoby, do Aneka Rupa, čili Boha mnoha podob. And that is how in Hinduism especially, or prior to Hinduism 2000 years before in all over the world, there was Aneka Rupa God, means God was available in every form. A proto jak v hinduismu, tak v jiných starších náboženství, které byly jiný na světě, byla tato podoba Aneka Rupa, čili mnoho podob Boha. If we go to Greek culture, prior to Greek culture, you will see everything is God. Vidíte, že všechno je. So from Eka Rupa to Aneka Rupa, this is the transition takes place. Takže z jednou podobou do mnoha. Now we are this chapter called Vibhuti Yoga. So glorification. A teď jsme v té kapitole Vibhuti, čili nádhera. Because our main goal is to understand or to transform from Eka Rupa to Aneka Rupa, Aneka Rupa to Arupa. I hope you remember, okay? One God to many God, from many God to formless God. Tak a teďka se dostáváme k tomu v těch nádherách, že jednak jsme od jednoho Boha nejdřív jen mnoha a potom je tam ještě Arupa, čili Bůh, který nemá podobu. But that is not that easy to transform or to travel. Ale to není tak jednoduché, ta transformace nebo to uchopení. Because you need to have that mind, you need to have that maturity, you need to have that understanding. Musíte mít tu mysl, musíte mít tu zralost a musíte mít tu pochopení. So that's why what we need to do here is, we first in between bring Aneka Rupa. God is in different form. A proto jako mezifázi přinášíme toho Aneka Rupa Boha, toho Boha, který je mnoha podoba. How you can understand this point? For example, when you look at golden ornament, Jak se to dá pochopit? Například, když se podíváme na nějaký zlatý štern. you appreciate different, like bangles or earring or chain. You appreciate the form of that ornament. Nějaká ozdoba ze zlata může být v podobě prstenů, nebo v podobě náramku, nebo v
podobě na už nic a vy si každou tu podobu nějak užíváte, máte z ní radost. While appreciating the varieties or greatness or design of any ornament, do you forget to lose sight or to see the gold? Proč si užíváme jenom tu podobu? Co pak zapomínáme na to, že všechno je to jenom zlato? Definitely not. Because in fact, you pay money for gold, not for ornament. Protože nakonec platíte za to zlato a ne za to, do jakého tvaru to udělá. Because you say, how many carats, whether it's 18 carat or 22 carat or 24 carats, you understand? Protože pak se říká, má to 18 karátů nebo 24, nebo kolik to má karátů. So that means while appreciating the differences, you focus on or you never lose sight of the good. To znamená, že zatímco si užíváme té mnohosti, tak nikdy nestratíme ze zřetele, že to je jedna podstata. So also the Ishvara. A takhle je to s Ishvarou. Suppose if you are buying, especially you are ladies, okay? So when you go to buy, what you focus more on ornament? Latest design, very good. Když si jdete koupit šperky, tak co vás zajímá? Je to moderní, to je úplně podle poslední módy. Only when price comes, payment time, you start grumbling, oh too costly, why it is so costly, what is happening? Pak když vám řeknou, jaká je cena toho, tak si začnete stěžovat a mrmlat, že to je moc drahý a proč je to tak drahý. Means you highlight or you visualize only the greatness or that is visible to you, not the gold. Takže si vlastně vizualizujete jenom tu nádheru té formy a ne to zlato. Whereas if the goldsmith or the one who sells the gold jewelry, what he will look at, how he will look at? Ale ten, kdo cítí, že to je ze zlata, nebo to jako má zakouší, tak jak se na to bude dívat? First he will see the gold. Secondly he will see the beauty of the ornament. Nejdřív vidí zlato a pak vidí krásu toho šperku. Is it clear? Je to jasný? So how this transformation happens from a common person to a goldsmith? So also for a common person to a sadhaka, this transition has to happen. Jak se stane transformace z toho, kdo jenom prodává anebo nakupuje, z toho, kdo popravuje zlatní, tak úplně dost podobná je transformace toho, kdo jenom tak pokoulí a toho, kdo je sadhaka. Means I need to see the God like while seeing the table, I must not forget the plastic. To znamená, že musím vidět toho Boha, takže když se koukám na stůl, tak nesmím zapomenout na ten plast. And which is very transactional, okay? Imagine. A to může být dost náročné. You see, you think it is stable, you do not give importance to the plastic and you stand on it. Protože když pak zapomenete, že to je z plastu, tak si na to vylezete a stopnete si na ně. To s váma tam. Then you blame poor table, okay? A budete to svádět na ten stůl, že to je vina toho stolu. So that time we blame the creation. When we do not see the material called the God, but only we see the extension of the God. A když nevidíme tu materiální příčinu, ale vidíme jenom tu její extenzi, jako tu vnější podobu, formu, to, co bylo stvořené, tak obvinujeme i svět. So that's why it is said very carefully in this chapter mainly that whatever glorification you see, whatever glories or greatness you see, that is nothing but Ishvara, the God. A proto se říká v této kapitole, je jedno, jakou nádheru vidíte, vše to je Ishvara, Pán. Means in short, learn to appreciate. V krátkosti to znamená učte se vděčnost. If you do not appreciate, your mind will not be ready to understand Arupa Ishvara means formless God. Když nebudete vděční, tak se nedostanete k tomu Arupa Ishvara, k tomu Bohu, který nemá formu. And if you do not appreciate, definitely whole life you will go crazy as a sadhaka also to see the God. A potom, když nebudete mít tu vděčnost, tak určitě se zblázníte, jestli se vám jako sadhakovi někdy podaří toho Boha spatřit. I remember recently one boy wrote to me, Swamiji, I would like to join with you to study, not to study, to do sadhana. Exactly what? To sadhana because I changed the word study.
so that I will see God. Nedávno mi psal jeden kluk, Swamiji, já bych se k vám chtěl přidat a ne k studiu, chtěl bych se přidat k sádhaně, tak přesně to napsal, k sádhaně, protože chci vidět Boha. I had to answer yes. Please understand, you can do sadhana only after study. A já jsem mu říkal, prosím pochop, že můžeš dělat sádhanu jenom potom, co budeš studovat. No, I want to do sadhana. Ne, já chci dělat sádhanu. Okay, please find out wherever you want. It's not like that, please. To nebude se mnou, tak si najdi někoho. It is exactly like to see this plastic. What sort of sadhana I should do? Je to stejně jako s tím plastem. Jak by to šlo bez sádhany? Hey, I have to keep my eyes open and somebody should tell, hey, this is plastic. Musím mít někoho zblížku, kdo mi bude říkat, bacha, tohle to je z plastu. So that's why we need to prepare our mind. To znamená, že si musíme tu mysl připravit. So this preparing mind can happen learning to appreciate whatever is visible. A příprava myslí spočívá v tom, že člověk dokáže pocitovat vděčnost za cokoliv, co je viditelné. In fact, this particular chapter will be highlighting these aspects. A v této celé kapitole se tohle bude postupně zdůraznit. To start with, you can see the greatness of the sun. Pro začátek můžete vidět nádheru slunce. So when you look at the sun, that because of the sun, earth exists. Když se koukáte na slunce, tak jenom díky slunci existuje umění. That's why in the morning pray the sun as a source of energy. A proto se klaníme slunci ráno, modlíme se k němu, protože je zdrojem energie. In fact, in Hinduism, this is part of our daily life. A v hinduismu tohle je součást každodenního života. And if sun has not come, if you get up early morning, that's what we do. We light a lamp. Agni, the fire is God. A když to slunce nevíde nebo ho nemáme, tak aspoň zapálíme lampu, protože Agni je Bůh. So we see the God in fire, we see God in sun, we see God in earth, we see God in every element. Vidíme Boha v tom ohni, vidíme Boha ve slunci, vidíme Boha v zemi, vidíme Boha ve všem, úplně ve všem. In fact, in Tamil Nadu, we have 5 Shiva temples dedicated to each one dedicated to one aspect of element. V tom Tamil Nadu, v tom hinduistickém státě existuje 5 šivových chrámů a každý se věnuje jinému aspektu nějakého prvku. So what we highlight here is, first let me learn to appreciate anything and everything. Že to, co člověk prosí, je prosím, ať je mi umožněno, abych pocitoval vděčnost za vše. In fact, in one of the Upanishad highlights, appreciating one's own eyes as the God. Vděčnost, spatřování očima všeho jako podoby Boha. So one can visualize one's own eye as God. Dokonce i to oko může být Bohem, může být namíšeno jako Bůh. That's why one can visualize any part of the body, any organs as God. Každá část těla, každý orgán může být Bůh. Because we cannot create any organ, even though we are trying to create scientifically. Protože my ty orgány neumíme vytvořit, když se o to pokoušíme nějak vypěstovat vědecky. We are not able to sustain or maintain this organ, you understand? Neumíme ty orgány udržovat a dodržovat, aby jako vydrželi. So that means anything and everything can be appreciated as God. To znamená, že úplně všechno může být viděno a prožíváno s vděčností jako Bůh. So let me see the plant as God, Nechte mě, abych viděl rostliny jako Bůh, the house as God, ten dům jako Bůh, my body is God. mé tělo jako Bůh. Whatever in front of my eyes is visible is God. Cokoliv viditelné před mýma očima je Bůh. Now once I start accepting everything as God, now I will start giving due importance, due respect to everything. A jakmile všechno budu vidět jako Boha, tak tomu budu dávat i náležitý respekt. Like when you go to buy jewelry, what you do, whatever you like, you give importance to that. Když
jdete někam a nevím kam, tak co budete dělat? Ke všemu se musíte chovat nějak smysluplně. Whereas a goldsmith, what will do? Goldsmith will give importance to everything based on the gold value, based on the design. Jako by se choval zlatník, ten když vidí zlato, tak už je v jakýmkoliv tvaru špet, tak se k němu bude chovat s úctou, protože si je vědom hodnoty toho zlata. This is called mature mind, this is called man of understanding. A tomu se říká vyspělá mysl, nebo mysl, která má porozumění. So learning to appreciate everything, number one. Číslo 1 je naučit se prožívat ke všemu vděčnost. And secondly, learning to give due respect to everything. A číslo 2 je učit se respekt. Only that mind will be able to understand the God. Pouze taková mysl bude schopná porozumět Bohu. With this background, the 10th chapter called Vidya will start. A s tím porozuměním toho pozadí